Ahoj, vítejte u nového videa. A dneska si zhodnotíme petardy Doom Boom 2G. Ale ještě předtím, než začneme, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr, like nebo nějaký komentář a půjdeme na to. Začneme vzhledem. Petardy vypadají celkem dobře, jsou černé a mají tam napsanou tu Doom Boom 2G. A nám tady vlastně chybí dva kusy a tady ta petarda. Tak to je ještě starší vydání, to můžete vidět podle jiné barvy knotu. A ze zadu je zase upozornění, to je napsáno slovo, že 40 gramů, takže 2 gramy na kus. A petardám bych dal vzhledově 8 bodů z 10. Jako další si zhodnotíme cenu. Petardy stojí 135 korun, což vychází na necelých 7 korun na jednu petardu, což je celkem dobré. Nebo v dnešní době nadprůměrné, takže bych jim dal 10 z 10. A poslední kategorii si musíme zhodnotit sílu výbuchu, takže si to jdeme odpálit. Na dnešní dobu jsou to jedny z nejlepších petard, ale ještě pořád se dají sem tam narazit na nějaké silnější. Ale jsou to fakt slušné rány, takže bych jim dal 8 z 10. A to už bude pro tohle video všechno. Petardy bych vám taky určitě doporučil koupit. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.